Tak. Mistryně českého trollingu Bianca Johnson napsala toto. Jelikož mi furt píšete, abych vám darovala nebo věnovala sexy fotku a neumíte si o to hezky říct, tak na vás píp. A vyhlašuju soutěž. Nic zadarmo nedostanete. Kdo pro mě natočí video, jak se depiluje své chlupatý nohy, tomu udělám sexy fotku i s věnováním. Ve videu musíte ukázat chlupatý nohy a říct svoje jméno a že to depilujete kvůli téhle soutěži pro Biancu Johnson, aby vám věnovala sexy fotku. Kdo bude mít nejlíp odepilované nohy, vyhrává. No já myslím, že je to jednoduchý, takže můžete začít. Takže milá Bianco, já jsem si to přečetla, čtu tvůj blog o tom, jak se stát alfa samicí a od té doby nemůžu ukazovat, že mám třeba někdy chlupatý nohy. Takže podmínka 1, jak se jmenuju? Jmenuji se Olivie, dobrý. Pro koho to točím? Pro Biancu Johnson, takže taky splněno, kvůli téhle soutěži, dobrý. Ale ty chlupatý nohy jsem našla nějaký svoje starší video, kde jsem ještě nevěděla, že chci být alfa samicí a tam si ty nohy depiluju. Takže já tady to video připojuju